Chcete tvořit videa a uspět na internetu? Nebudete hvězdou filmu ani internetu po pouhém zhlédnutí třeba i tisíce videí na toto téma. Není to ani cílem našich videí. Dobrou zprávou je, že se můžete stát hvězdou videa, internetu, když se přestanete vymlouvat a začnete. To je cílem našich videí. Chceme vás inspirovat. Chceme vám ukázat jednoduché řešení, jak začít právě dnes. Nepotřebujete kameru, zrcadlovku ani speciální talenty, abyste začali a uspěli. Společně položíme základy vaší úspěšné videotvorby. Někde ve vaší blízkosti je chytrý telefon. To je skvělý začátek. 2 roky jsem točil svá videa výhradně na smartphone. Dokonce jsem videa přímo v telefonu stříhal. Přestože dnes často točíme na kameru, je stále smartphone důležitou součástí naší tvorby. Některé formáty videa se prostě dají snadněji, rychleji a pohodlněji natočit chytrým telefonem. Vášeň k fotografii a videu mě zasáhla už jako malého kluka, když mi soused, rodinný přítel, věnoval stařičký fotoaparát. Učil jsem se zachytit obraz, využít světlo, vyvolat film a fotografii. Bylo to jako kouzlo, když se v temné komoře vynořily obrysy fotografie na papír. Podobné kouzlo pro mě představuje video, které mě uchvátilo pohybem a možností vyprávět příběh mnohem emotivněji. Byl jsem fascinován tím, co všechno je ve videu možné. Obdivoval jsem bratra Jiřího, který s kamerou a střihnou tvořil nádherné věci. Od krátkých filmů, přes svatební a firemní videa, až po reklamy, reportáže a dokumenty. Jeho reportáže jste určitě už viděli. Technologie se staly dostupnější a jednodušší. Když jsem hledal nové způsoby, jak uspět v nové době internetu, šel jsem nejprve cestou pokus omyl. A dospěl jsem k tomu, že je potřeba se naučit trošičku filmařského řemesla. Kvalitní a přitažlivé video dnes může točit každý. Každý, kdo opravdu chce. Pokud chcete být vidět v té obrovské záplavě videí na internetu, potřebujete pár řemeslných dovedností, které vás odliší. Samozřejmě také je nutné porozumět vašemu publiku a formátu videí, které tvoříte. Technika je tak daleko, že vám dnes postačí chytrý telefon, abyste mohli začít. Vítejte ve světě smart video. Nemohu za vás natočit záběry, sestříhat video a sdílet. Mohu vám ukázat cestu, kterou důvěrně znám. Na tomto kanálu najdete zajímavé rozhovory, inspiraci, praktické návody i recenze technických vychytávek. Klikněte na odběr, aby se k vám naše videa dostaly vždycky včas. A pojďte se podívat na první video.